Možná někdo, kdo tady je, tak neví line-up, je zhruba tak půl a 5 minut, takže za 25 minut přijde deska, která se jmenuje Na zemí. Zná někdo Na zemí? Je to vlastně deska v podání Jamese Cola, Mike Trafika a já 4 boj. Ale hlavně, to je všechno hezký, je tady Ektor, je tady Mitch, to je jasný. Ale nejdůležitější je to, že je tady křest a že jste tady vy. Na začátek bych vás jenom chtěl upozornit, že dneska to vypadá, co se týče lidí, úplně brutálně, takže prosím vás, mějte pevný nervy s tím, když se nebude moc něco vyčůrat nebo tak, jo. Když tak kdo chce čůrat, běžte hned, abyste nemuseli potom během koncertu. Pak už se na nás nejsou pak už jedině pod sebe, protože myslím si, že se nedostanete. To je hrozně hezký taky, že nedostanou se nikam, ale hlavní věc, je tady někdo, kdo si koupil CDčko Tetris. Docela hodně. Koupili jste si ho? Já bych chtěl jenom říct, že ten, kdo si ho nekoupil si ani žádný merch, což znamená nějaký trička, někdy čepice a tak. Počkej, může to napravit někdo? Můžu to napravit, a kde to může napravit? Ale jestli chcete, tam vzadu má Ektor, merch shop, má tam CDčka, má tam trička, má tam takové různé věci, takže pokud budete mít zájem podpořit Ektora Miče, já si myslím, že hodně lidí zájem bude, protože já si myslím osobně, že Ektora Mič Tetris je album roku. Určitě. Myslíte si, že má pravdu, máte tu pravdu. OK, takže necháme teďka pracovat, kdo je Jorgose, ale ještě předtím. Já chci vědět, že ten hotel odcházím a že jsou připravení. A to poplníte jim tak, že teď zboříte tenhle blok. OK, nepři. Nepři. 3. Počkej, tam má někdo mává, vole. 3, 2, 1, zboříte! But I could adapt. These niggas won't hold me back. These niggas won't hold me back.
You niggas wanna hold me back. These niggas